Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme sestřih plus hodiny z víkendové ligy. Tohle je můj týmeček, ano, Gomez na POčku, jelikož budu zkoušet možná 5 at the back, mám tam připravený, možná to v nějakých zápasech zkusím, když to bude dobrý, tak vám samozřejmě potom hodím taktiky. Jinak Xavi Simons, Barcola, tady máme Garnacha, potom Theo Hernandez piku novej, kdo tady ještě novej, asi jako někdo, Pátašik zůstal a jinak jsme to moc nepozměnili, Kvaračkelia šel na lávku, no a Xavi Simons bude hrát PKOčko v tom pěti obráncovém systému, tak jsem není zvědavý, má defending 82, ještě jsem mu dal chem style na to, aby měl defending a physical něco vyšší, tak jsem to opravdu zvědavej a pokud to bude fungovat, tak samozřejmě taktiky budou, to se nebojte. Určitě hoďte like, odběr plus zvoneček, no a my už jdeme na sestřih a potom samozřejmě na odměny. Tomer, Christensen, Nacho, nic moc týmeček, jako můžu potrápit, ale nic moc. Najíž. Tak paráda. Gobel, Škriniar, Kompany, Richarlison a Madison 9-5, to zajímavé, a Sterling 9-5. Pěkný, pěkný. Čech, Araujo, Guardiol, to je dobrý tým, a to je dobrý tým do tohoto. To je Patrick Schick. Bude hodnej nebo nebude? Je hodnej, to free win, díky kámo, díky moc. Fander, Sara, Raucho, Desai, Foden, Renato, Best, ale to ujde, to ujde. Patrick Schick, dobrý tým, dobrý tým. Poš, Guardiol, Killer, zajímavý tým, zajímavý. Bronzáčci, bronzáčci, to nám nedá free win. Wow, dal nám free win. Wow, wow, wow. Ramos, že jsou Drogba, proti tomuhle hraju nerad, to bude dobrý. Van der Sar, Van Dijk, aha, to je to z Van Dijk, to je dobrý tým, to je moc dobrý tým. Unai, Simon, Rüdiger, Bastoni, Leao, Rooney, Osimhen, nic moc, ale to bude dobré. Barcola. Čech, Araujo, Bissek, De Jong, to je mega dobrý tým. Kolumuaneru, to je mega dobrý, to je dobrý, to je fakt dobrý.
Každý meček. Ale jo, to je dobrý, to je hodně dobrý. Alisson, Bisek, Vidžič, Bellingham, Smith, Vlahovič, to je dobrý. Pickford, full Anglie, zajímavé. To je velice dobrý tým, to je dobrý tým. Nice. Garnacho. Nice, 3-0. Týmče, Garnacho, Fekir, dobrý tým, dobrý tým. Dámy a pánové, rank 3, 17-3 výsledek, docela těžká víkendovka, nebudu lhát, ale jdeme na odměny a snad nám to tady potom ta hra vrátí. Začneme tady pikama 8-4+, a pak půjdeme na tocky, nebo jsme to naopak, to je asi jedno. 8-7 Neuer, takže doděláme tady ty eurozemě, jdeme na druhou eurozemi a zde máme 8-8 Bruna, no a pojď nějakou promokartičku na závěr, prosím, prosím, nějaká promokartička, ne. 4-8-4, no jo, klasika. Jdeme na Ultimate Toc 1-4, 9-4+. První Ultimate Tocka zde je... co my vezmeme, Lewandowskiho nebo Grimalda? Asi spíš vezmu Grimalda, jo, vezmu Grimalda, levu úplně, po něm netouží, máme Kejna. No a druhý Toc pick tady máme... vezmeme Debiniu 9-5, jako picky už nepoužijeme, co si budeme, ale jako děkujeme, jej, děkujeme. 5x83+, přední země eura, tak pojďme. A to je, počkej, to je promíčko, nebo není, ne, to nemá gold karta. Sorry, jsem z toho blblej. Ještě jsem ty nový promo karty neviděl, jak to vypadá, a už jsem si myslel, že tady něco máme, ale bohužel nemáme. 5x83+, Copa America, a tady máme tak jenom gold kartičku, takže netka skipujeme, protože tady to bude nejspíš Keylor na vás, je to tak. Taky žádný walkout nevadí, ale padne promokarta, musí padnout. 100k obchodovatelný, není promo, je to jenom goldkarta z Holandska, LKčko, a to mi ani nepadá, kdo by to mohl být. Ukažte mi, to byla tam Martens, ok, žena Martens, nic se nemáme, quicksilujem. 125k obchodovatelný a zde taky není promokarta, je tady Itálie, SOčko, takže opět rovnou skipujeme a... koukneme se, co nám tady dalo, jo, taky vůbec nic a 20 quicksilů, jelikož 20 duplikátů, 11 000 coinů, to je paráda. 3x85+ obchodovatelný, bez promíčka opět. Německo, HUčko, tak to bude nějaká popová, ne, vypadalo to, že jo, protože to je 8-8 pop a jenom jeden walkout. 3x85+, ale neobchodovatelný, ale ani tady není promokarta, je to opět Německo, opět HU a neříkejme, že to bude opět pop, jako back to back, ne, je to Schiller a opět jenom jeden walkout. 4x84+, ani zde není žádná promokarta, je tady Anglie, POčko. A upřímně, tam je trend? Ne, to byla bronz, ale počkej, triple walkout, to je dobrý. Leva bronz Militao, solidní.
10x83 plus ani tady není promíčko, je to opět Anglie EZ a to bude nejspíš Jude Bellingham, je to tak, ještě ta popová, která padla obchodovatelná, takže dobrý, to docela slavíme, aspoň jsme takhle mohli prohodit, ale teď na nás čeká Tots pack neobchodovatelný. Bajíček přihráčů 9-4 plus Ultimate Tots, tak se pojďme podívat, co nám to hodí, jestli to budou fouzříci nebo třeba i něco hratelného. Tady to vypadá, že je klasicky Ferguson podle mě, ten je v tom garantovaný, padlej minule, padlej teď, ale uvidíme, kdo tady přijde s Fergusonem, třeba takový Tots Bape, ten by se mi líbil, viď? Ale já si ho tady úplně nečekám, je to totiž Hemp, ok, 9-5 Hemp, takže 9-5, 9-4, 9-4 je tak, Angel Di Maria, který už máme podle mě neobchodovatelnýho, je to tak, dámy a pánové, no a ode mě je to pro dnešek všechno, já doufám, že se vám dnešní sestřih z víkendovky plus hodně nelíbily, už se zapomněte hodit like, odběr plus zvoneček, protože každý den vychází nový video. V komentářích máte odkaz na můj druhý YouTube kanál, který jsem nově založil a věnuju se tam reálnému fotbalu, tak budu moc rád, že tam podpoříte, jak už třeba lajkem na video, nebo třeba i odběrem, samozřejmě tím odběrem, tím mi uděláte největší radost a pokud mě tam budete sledovat. Díky moc, že jste viděli toto video, mějte se krásně. No a v popisku je to odkaz na můj Twitch streamu, mé Hero Hero, Instagram a TikTok, tam mrkněte, mějte se krásně, do komentářů napište, co vám padlo nejlepší během tady toho proma a čego.